Poslední liga na ruby před reprepauzou, to je taková neblahá událost, kterou tady moc nemáme rádi, ale pojďme si užít aspoň tohle pondělí. Radek Špriňár, Michal Koštuřík, na dálku se připojí Michal Kvasnica a Matěj Šín, liga na ruby. Čau, borci. Čau. Čau, chlapi. Na úvod bych chtěl poděkovat už tradičně za zájem a pozornost, kterou věnujete webu liganaruby.cz. Vážíme si toho, i tenhle týden tam bude docela rušno. Dáme vědět při nejbližší příležitosti, co se všechno plánuje, ale jsou to docela zajímavé věci. Bude tam figurovat Radek, bude tam figurovat Košta, další kluci a tak. Pojďme ale rovnou teď na to. Slávě, ty jsi tam byl, Radku. Ano. Proč to nebylo tak dobrý, jak říká výsledek? No, myslím, že na Slávy byl znát ten čtvrtek, nejenom fyzicky u některých hráčů, ale především si myslím, že mentálně. Přitom ta Slávia stoupila do toho zápasu velmi dobře, myslím, že 20 minut bylo jako úplně dominantních, a tak jsem čekal, že tam bude padat jeden gól za druhým, ale nakonec to byla penalta, jenom Jurečka dal gól a pak Slávy prostě úplně totál jako spadnul řetěz. Úplně jsem nechápal proč, ale Jindřich Trpišovský to pak docela dobře vysvětloval po zápase, že Liberec prostě přeběhal Slávy, jednoznačný dopad prostě náročného programu na Slávy a měli velkou kliku, že někdo přeběhal Slávy. Někdo přeběhal Slávy, zajímavý, no, ale je fakt, wow. Teda musím jako smeknout před Libercem, že oni fakt jako hráli velmi náročně, pak po té pasáži těch 20-25 minut, kdy opravdu si nebyli schopní vůbec sbírat druhý balóny, a když druhý balón sebrali, tak okamžitě o míč přišli, a takže byli neustále pod tlakem, ale pak bych řekl, že vyklepali z kalhot ty přebyteční věci a najednou to byl úplně jiný Liberec, velmi jako agresivní, napadal vysoko a Slávě prostě s tím měla fakt jako velký problémy, a kdyby Kulenovič trefil ty čtyři velké šance, tak ten zápas mohl být úplně jinak. No. Tím se dostáváme ke Staňkovi, to byl zákrok kola, roku, sezóny, století, tisíciletí. Já myslím, že z těch tří střel, že to vstoupím, byl jeden dobrý zákrok, dvakrát ho podle mě trefil ten Kulenovič. Jo? Tam byl super tou nohou, ale ta první a třetí střela, to byla spíš chyba střelce, protože kdyby to umístili trošku dál od Staňkových končetin, tak jako Staňek nemá šanci, ale Staňek samozřejmě ukázal, proč tam je, a že prostě bude jednička, za mě bude jednička na Euro. Za Euro. Jsme si jistý? Jsme. Jako pokud se nestane něco nepředvídatelného, nevím co, ani vlastně by se mělo stát, nebo kdyby se, nedej bože, Jindra Staněk zranil, tak možná by tam byl někdo jiný, nebo určitě by tam byl v tom případě někdo jiný. A já si teda myslím, že třeba ten třetí zákrok jako byl tou rukou, jak to tam vytáh, tak to si myslím, že bylo hodně, hodně těžký, a takový mě přišlo úplně signifikantní pro Staňka. Že v takových... Říkal pro mě, že to skáču Trpišovský na tiskovce, že se zvětšoval a zvětšoval a zvětšoval. A takhle já si představuju to jeho kouzlo, o kterém tady často mluví, to je prostě to brankářský charisma, že prostě ty říkáš, že ho jako on trefil, ale on byl opravdu jako velký. On vypadá větší, než je v podstatě. Jo, přesně tak. Já si vzpomínám na Romana Čechmánka, když chytal hokej. Já když jsem ho viděl v té bráně při rozcvičce, při tom rozbruslení, jsem si říkal, tyjo, tam není místo na ten puk vůbec, on je tak obrovský. A jako to samé, když vidím Staňka, říkám, vždycky přemýšlím, kam bych mu to dal, protože on mi přijde, že všude, jo, když ta brána je obrovská. A navíc já si myslím, že ono se hodně říká, že neumí nohama. Já si myslím, že on umí nohama. Já když ho vzhledu, neříkám, že to je Neuer, ale podle mě v té Plzni nehrál moc nohama, po něm to nechtěli. A já si myslím, že třeba za pár měsíců ve Slávii se dostane na tu úroveň třeba toho Mandouse. Možná je to schopný, že určitě na to maká. A nemyslím si, že neumí rozehrát. Já sleduju ty jeho pasy jako dlouhý, a já si myslím, že vůbec to není jako jeho slabina. Nechci říct, že to je silná stránka, to by bylo silné slovo, ale určitě to nevnímám, jako že bychom měli řešit, hele, stát někde může chytat v nároďáku, protože umí špatně nohama. A navíc si myslím, že pod Ivanem Haškem se nebude hrát nějaká konstrukce odzadu. Jo. Tam si myslím, že to bude podobný spíš té Plzni, a vůbec to nevidím jako nějaký jeho mínus v tuhle chvíli. Hele, byl větší Eda Turek nebo Roman Čechmánek? Jako výčkově, jo. Ne v té brance, protože Turek byl taky, že jo? Byl, no. Jasně, no. Vysoký. Ale on byl hubenej Turek, ne? Byl, no. Čechmánek mi přišel větší. Podle mě, co jsem měl větší betony. Aha. Nevím teda, jak prošel vždycky tím měřením, ale někdo mi říkal, že, nebo někdo si stěžoval dokonce, že mu přijde, že Čechmánek má fakt širší ty betony, jo.
Takže super, jako... tak dneska pojďme jenom hokej, ale playoff je tady. Jo, hele, je Hradec, ne, o tom nemluvte, protože to by mě tepí skočil. Jako. Promiň, já jsem ti skočil do řeči. Ještě mě napadl Ivo Čapek, člověče, ve Spartě, ten byl taky takový jako obrovský. No, už a ten nebyl taky dobrý. Prostě. Nebyl. No. Takže Staněk má taky dobrý betony. Jo, ale ke Staňkovi. No, já si myslím taky, že umí nohama, jo, ale myslím, že ještě v tom není tak sebevědomé jako třeba Aleš Mandous. Myslím, že se to ukazuje jako v některých situacích a ukázalo se to podle mě i v zápase proti AC Milan. Jestli si vybavujete před tím prvním gólem, tak z mýho pohledu teda, jo, laickýho, protože prostě gólmany, nechci se pouštět do nějakých odborných posudků brankáře, ale přišlo mě tam, že se tam úplně nabízelo poslat balón Ogbuovi doprava, který mu tam ještě odskočil, ale Jindra Staněk to nakopnul dopředu, hned se to vrátilo nazpátek, už Slávě hrál v 10 v tu chvíli a z toho padnul ten gól na 1-0. Já jsem se na to Jindřicha Staňka ptal po zápase, on byl takový jako protivnej trošku. On umí bejt, ne? Umí bejt, no, ale my jsme si to jako bych řekl, jako vysvětlili. Já jsem říkal, já netvrdím, že to tak mělo bejt, ptám se na váš názor a on jo, v pohodě, já se na to ještě musím podívat na video, ale první jeho reakce byla, no když si to tak myslíte, tak to asi tak je. No, takový ten reflex ještě, jak byl zvyklý, třeba dřív o tom tolik nepřemýšlet a prostě kopnout to třeba v té Plzni, tak tohle se musí podle mě naučit líp tu hru číst. No, jinak jako v té bráně je to zvíře normálně. Já jsem včera jsem ho pozoroval a už začíná být prostě v té bráně takovej jako správně nastavený, už dovede seřvat spoluhráče. Co mě tam včera zaujalo, tak rozehrávka má obrovskou sílu v rukách a třeba včera to tam hodil asi na 30 metrů a takovou ránu, normálně to, kdyby někdo, to bylo stejně, když někdo kopne, jo, nebo když kopne přímák, jako, fakt normálně to byla mrda s prominutím a hlavně to jako přesně rozehrál tou rukou a takže jako Slávě prostě fakt jako je to nejlepší český golman. No. A z něj cítíš, že on je bojovník, jo? I když o golmanech se tomu neříká, jo? Ale vidíš prostě, že on má obrovskou vůli a motivaci a všechno, prostě, že on jako do toho dá fakt jako 110% a jako obrovský vítězný typ, jako strašně důležitý, že ho Slávě má a že v tuhle chvíli začal chytat a fakt ten titul jí může klidně vychytat. Jo? No jsou hele dva typy golmanů, nebo... Možná ten jeden typ golmanu samozřejmě vítězí daleko víc nebo je větším početním zastoupení než ten druhý, ale já si třeba, když si vemu Jindřicha Staňka, tak on udělá zákrok podle mě v každé situaci, když jako ví, že ten balon asi pravděpodobně fakt jako nebude mít, když pominu teda střelu Leala, tak tam to bylo jasný, ale on prostě ten zákrok v té bránicky udělá a vybavu si třeba Hrušku v Plzni, tak jako ten vždycky se jako otočil, tak jako zákroky vůbec nedělal. Jo. Tam vstala Hruška. A případně seřval někoho. Jo. Borci, co David Zima? Ono to furt nějak není ono. Není ono. Hele, já už jsem ho tady jednou kritizoval, ale si dvakrát, já myslím, že už. Tak pojď po třetí. To pustil, ne. No, není to ono. Není to ono a viděl jsem, jak Kulenovič si ho tam odstavil ve vápně, prostě školácky. A jako je to na něj moc asi, protože dva roky nehrál tak tolik zápasů po sobě, takže já bych ho i nechal odpočinout. Jako, oni tam strkají na sílu, mi přijde, jako kdyby rychle se rozehrej, potřebujeme tě prostě v top formě okamžitě. A počkej, jak odpočinout, jako fyzicky nebo na hlavu? No, jako na hlavu. Já myslím, že i fyzicky, tak on, říkám, dva roky to nehrál takhle, třikrát týdně, jako celý zápasy, těžký zápasy, jo, nemáš tam, jako že si uleví, že vedeš 5-0, tohle Slávě zatím na hře nemá, takže jako přijde mi, že toho je na něj moc a že na něj nakládají obrovskou zodpovědnost a furt tam máš tu cenovku a teď je ta reprepauza, zase bude hrát vlastně za nároďák, jsem na něj velice zvědavý, jak to zvládne, v nároďáku dá vždycky dobře, to uznávám, ale zatím mě nepřesvědčuje, prostě nepřesvědčuje mě, že je lepší než jiní stopeři v české lize. Prostě. Jo, já jako souhlasím, že to zatím taky z mýho pohledu není nějaký úplně super a že zatím neukázal, proč by měl stát 100 tisíc nebo 100 milionů korun. A včera teda i trenér mluvil o tom, jak je úplně fyzicky jako vydudaný, že na něj koukal v kabině a že je prostě hotový, protože ten program byl opravdu náročný a on odehrál všechno. A trošku si taky teda říkám, že třeba ho mohl nechat sedět, postavit Ogbua. Myslím, že Ogbu malinko ztratil důvěru po tom derby, jo. Je to znát a myslím, že třeba speciálně na něm, že budou pracovat v té
té repre pauze, teď si nevybavuje, jestli on někam letí, ale asi ne. To bude jediný, co tam zůstane, tak musí na něm pracovat. No a takže toho, takže na něm jako zamakají, protože oni ho potřebují jako furt Ogbu, nejlepší formě je fantastický. Hmm. Co ještě Slávě musí, na čem musí zamakat v repre pauze? No já si myslím, že si potřebuje hlavně vydechnout teda. Jo, to se týká i Sparty, i Slávě, myslím si, že určitě i Plzně. Jo, protože ten program měli fakt náročný, potřebuje úplně vypnout od fotbalu a pak ten druhý týden prostě trošku zamakat na nějaký fyzický přípravě. Jindřich Trpišovský to včera popisoval, jaký mají plán, že spíš budou mít takové jako vytrvalostní úseky a kratší do intenzity, ale hlavně, že základ čeho, já s ním úplně souhlasím, prostě vypnout od fotbalu, věnovat se rodině, nějakým svým libůstkám a hobby a teď fotbal nesnídat a nevečeřet. No. Já myslím, že uvidíme v Hledišti v hokejovým play-off, rozhodně ne, na Spartě, který možná na outfieldu nějaký blázni. A hlavně Slávy odjede 14 hráčů, pokud jsme spočítali. Já si vždycky říkám ty repre pauzy, jak i Prisky říkal, jak se potřebuji jako odfrknout a já to úplně beru, ale já si vždycky říkám, že vlastně jako většina kádru těchto velkých týmů, tak se stejně rozjede po těch národňákách. Proto ta tvá otázka, co budou dělat nebo co budou trénovat, není ani úplně na místě, nemají šanci to z ní zatrénovat. To si vem, že Slávy hraje na Slovácku, jestli se nepletu, že jo, hned po repre pauze jako velmi těžký zápas. Teď navíc Slovácku, tam Martin Sedí bude pracovat vlastně s kompletním kádrem de facto. A to se na to těší, už pen se dojdu přestat. Ale má tam reprezentanta Turkmenistánu, Sěňavského, jestli z Turkmenistánu nebo něco takového. Fakt? No a asi vem, že nároďák český hraje v úterý doma přípravu z Arménii. A jsem právě zvědavý, jakým způsobem i bude třeba Ivan Hašek tvořit tu sestavu, protože jednoznačně nebo 100% proběhne určitá diskuze mezi Sláví, Spartou a národním týmem o vytíženosti hráčů, protože určitě Slávy ani Sparta nebudou chtít, aby řeknu třeba Alej Zima, nebo David Zima, furt říkám Alej Zima, aby David... Ty jsi s tím hokejem, ale dneska ten hokej se nám tam povine jako dost... Hele, měli jsme dát Zima. aby třeba David Zima neodehrál 2x 90 minut, takže určitě tady ta jako diskuze napříč národním týmem a klubama proběhne. Na co ještě budou tlačit? Na Haška. Na Haška, no jasně. Takže oni budou tlačit ty kluby, nehraj ty borce. No, ale je to úplně normální. Tohle no, prostě jo. Probíhá jako před každým represrazem, bylo to stejný i za Jaroslava Šilhavého. Prostě ta komunikace ze strany reprezentace a s klubama prostě musí být. Jo? Bez toho prostě to nejde. A já si myslím, že to je správně. Jako nemůžeš ty hráče prostě zabít úplně. No. Navíc je mistrovství Evropy, jo, a ty hráči prostě mají fakt jako extrémně náročný program a musíš je mít trošku připravený. No. A za Spartu tam máme Krejčího a... Krejčího... Panák? Ne, panák tam není, ten náhradní, Kuchta tam není. Kuchtiš tam není, no to je. Není. Ježišmarja, no tak teď mě to úplně... Sadílek, jsou tam boli. Vytík je v 21. Zelený tam je, ano, zelený. No, já jsem slyšel, že s Krejčím se počítá na šestku, no to možná ani neproběhlo úplně někde, ale... Jako do nároďáku. No nároďáku, no. Nevím, jestli takhle bude hrát v té přípravě teďka, ale neděli by se by ho Ivan Hašek zkusil, někde jsem to zaslech a... Myslím si, že na stopera by ho neriskoval prostě v nároďáku. No já si myslím, že... Já si úplně nedovedu představit, že by Ladislav Krejčí, byť jako já ho uznám, protože opravdu taky, když je stejný jak Ogbu, když je prostě v tom topu, tak je vynikající, ale v této situaci a potom, co má za sebou a že prostě není úplně v té nejlepší formě, jak si nedovedu představit třeba, že nastoupí na stoperu proti Norsku. No. Taky ne. To se ne, no. Nepředpokládá nikdo. Dostali jsme se tím ke Spartě vítězství 2-1 nad Hradcem Králový. Tématem po zápasové tiskovky samozřejmě bylo, že Sparta musela, potřebovali taky se těšit na repre pauzu, úplně to chápu. Mě tam zajímá pořád, Fík napsal, že muž zápasu byl Jan Kuchta, pojede na Euro, teď je to jeden z těch Belmondianů. Jsme se o tom bavili, no, zkoštou jsme se o tom tak, bavili tak krátce. Pojďte. Můj názor, hlavně... V první řadě bych chtěl říct, že mě teda překvapilo, že Ivan Hašek tam ty tři Belmondiáky nenominoval,
A první, co mě napadlo, že ublížil hlavně sám sobě, že neuvidí prostě, že neuvidí na jediném srazu, neuvidí je v přípravě, neuvidí je na tréninkovém kempu, takže nebude vědět, jak vypadají. Tak jsem si říkal, koho vlastně potrestal. Jo? Přišlo mi, že sám sebe. Jo? A pak jsem o tom přemýšlel, že jediná možnost je, že to udělal proto, že se mi v podstatě nepočítá. Jo? Že prostě si nedovedl představit, že by najednou před Euro byla nominace a tam byli všichni tři. Takže si říkám, že tam nevzal proto, že minimálně dva jako nechce na Euro, a to je v mých očích Jan Kuchta a Brabec. Myslím si, že Coufala tam vrátí, ale to jeho rozhodnutí čtu tak, že na pozici Jana Kuchty spíš počítá s Hloškem, s Chytilem, s Jurečkou, případně s Chorym. Jo? A prostě vychází mu to tak, že mu to nestálo za to, aby tam toho Kuchtu teďka dával, když se mu tam vlastně nehodí výkonnostně ani morálně. A tím odpovídám na otázku, podle mě Počkej, Jan Kuchta. Promiň, výkonnostně jako... Nemá špatnou formu? Nemyslím si, že je lepší v jeho v očích Ivana Haška v tuhle chvíli, než Chytil, Jurečka nebo Chorý. Tečka. Jo? Neříkám, že je špatně, ale v jeho očích je třeba na stejné úrovni a tady tohle morální hledisko převážilo. A pokud se nic nezmění zásadního do června, nikdo se nezraní z těchto hráčů, o kterých se bavím, tak Jan Kuchta podle mě na Euro nepojede a nepojede tam ani Brabec, Jakub. A u Coufala vidím vysokou pravděpodobnost, že tam pojede. Jo? Wow, no, co ty, Radku? No já si myslím to samý. Fakt? Já si myslím, že bez při momentálním jako personálním obsazení toho útoku nebo té útoční formace, tak já si myslím, že bez Kuchty se je Ivan Hašek schopný obejít, ale samozřejmě za dva měsíce ta situace může být úplně jiná. Kuchta může hrát fantastický zápasy, dotáhne Spartu k titulu a on vlastně nebude mít ani jinou možnost, než Jana Kuchtu nevzít. Ale v tuhle chvíli myslím si, že kdyby byla nominace na Euro, tak nepojede Kuchta, nepojede Jakub Brabec a pojede Vladimír Coufal. Vidíš, choda. Čověče. Jenom Adam nesouhlasí. Já s tím nesouhlasím, já bych tam Kuchtu chtěl, čověče. No nejde o to, jestli tam chceš, nebo nechceš. No, já bych to škoda. Bych to viděl. Já si myslím, že mi pomůžete nějak. Dobře, nic. Ptal jsem se na to u Slávy, zeptám se na to i u Sparty, na čem potřebuje Sparta zamakat přes repre pauzu. Stejný jako u Slávie, spousta hráčů ji odjede, takže nemyslím si, že budou dělat nějaký systémové věci, budou taky asi běhat, nejdřív odpočívat, pak běhat a potřebuje zapracovat na tom, aby byli všichni svěží, tam svěží, zdraví. Já si nemyslím, že Sparta potřebuje něco zásadního měnit nebo dělat. Sparta funguje, i když se třeba včera natrápila, tak prostě tam jako není jako potřeba něco vymýšlet velkého. Tam jde fakt o to, aby ti hráči byli nažavení do toho zbytku sezóny, aby se vrátili zdraví z těch represrazů. Za mě je jako zarážející třeba, že nedostane větší šanci Michal Ševčík, ale k tomu se dostaneme ještě později. Já tam cítím, že prostě Brian Priske s ním nepočítá, že se mu nehodí do toho systému. Já se mu ani jako úplně nedivím, protože představa, že hraje místo Birmančeviče nebo Haraslína, prostě nevychází mi to, prostě, že by to bylo jako dobrý řešení, že to je jeho pozice, post desítky tam neexistuje ve Spartě, takže ten Michal Ševčík v podstatě nemá kde hrát, když to řeknu blbě, jo, takže si myslím, že ta reprepauza, jak říká Radek, tam jako v případě Sparty, Slávy a Plzně jde o to prostě si odpočinout a jako zahrát si za národě a vrátit se prostě na ligu. Pojďme se zastavit u toho Ševčíka, ty bys ho tam chtěl vidět častěji? Já bych ho chtěl vidět častěji v jiném klubu a na jiné pozici, protože ve Spartě ho nevidím, já ho prostě říkám, ta pozice tam jeho není a vychází mi z toho, že Brian Priske s ním nepočítá. On ho chválí už 3/4 roku, co tam je a jakože výborně pracuje, ale vlastně v podstatě ho staví čím dál míň, až ho nestaví vůbec. Hraje za Bčko, Ševčík teďka hrál zase 75 minut za Bčko a jako nedá ho tam ani na poločas. Já to nevyčítám vůbec v Rajmu Priskemu, já mu rozumím, protože za mě nesplňuje ty jeho požadavky toho křídelního hráče, který lítá nahoru dolů, který je přímočarý a to není Ševčíková pozice, on není žádný běžec, to není žádný sprinter, on je prostě, to je desítka Spielmacher a v systému, který hraje Sparta, nemá uplatnění, nemá. Já jako nevěřím tomu, že ho mít bude třeba za měsíc, protože teďka je před ním Karabec a ten Michal Ševčík jako nedostane ani čuchnout.
No ale právě něco podobného, ne úplně postově takhle stejně, ale něco podobného vlastně se tvrdilo o Karabcovi a ten víc a víc se do toho dostává pod Priskem. A víc, ale zase tam není nikdo už jiný, jo. Jako zase není to víc a víc, že by najednou tam jako klepal na dveře základní sestavy. Vidím ho furt jako prostě náhradníka, který tam tu a tam naskočí, když je potřeba, tak klidně i na poločas, na celý zápas. Ale nemyslím si ani u toho Adama Karabce, že by to byl hráč do tohohle systému. A v podstatě za mě je jako otázka času, kdy oba tyhle dva hráči půjdou jinam. A nebo Sparta bude muset změnit systém, což pod Brianem Priskem se podle mě nechystá. Ale nevidím pro ně místo, ani pro jednoho. Ok, Radku. No já to vidím úplně stejně, jako nechci se hádat s Koštou. Vy jste se domluvili dneska, ale já bych se s tím rád pohádal, ale v tuhle chvíli bych asi neměl argumenty a náboje, takže já s tím úplně souhlasím, no, taky si myslím, že jako Michal Ševčík a Adam Karabec, že třeba to bude i poslední sezóna pro ně ve Spartě. Ševčík tam neměl ani první sezónu. No, máš pravdu. I první máš může pravdu, být poslední. Ale myslím si, že jako minimálně prostě to je k zamyšlení, k řešení, protože ten hráč tam stagnuje, nevyvíjí se a takhle to prostě nejde. Jako ale počkej, ale podle mě jsme asi jako nečekali, že on začne jako hned hrát, ne? Jestli náhodou Priska taky nemá takový ten trpišovskýho půl roku. Ale mysleli jsme si, že bude jako v té rotaci mnohem víc. Jo. A on vlastně z té rotace vypad de facto. Jako to prostě je pro Briana Priskeho, já to nechci říct tímhle způsobem, ale vlastně jo, je to jako zbytečný hráč, jo, že ho jako nepotřebuje. Jo. A ten Michal Ševčík si musí upozadit to svý velký ego a říct si, hele dobrý, tady to prostě nepůjde, půjdu na hostování, jo. Půjdu do Jablonce, do Liberce, do Boleslavy a tam... Tam by si volízli prostě všude. Jo, jasně, všude ho vezmou, jo. Pokud bude jako se chovat uvozovka normálně, bude prostě makát a prodávat to, co v něm je, tak ho vezmou jako v 12 do 16 klubech. Já si myslím, že třeba v Hradci by ho brali jako všechno. Jo, jednoznačně. Přesně tuhle pozici oni tam potřebují obsadit. A... Ale on nesmí furt, on furt bude říkat, že bude bojovat, ale on já, musí sám vycítit. Já to do Hradce. Jo, já to Hradci poradím, ještě Lukáš Vácha, jo, tak. Ale on odpěj do Mountfieldu, prosím tě. Jo, tyhle ty narrativy rozjíždíte, to je úplně teda neuvěřitelný. Dobře, takže jsme poslali Ševčíka do Hradce. Po přestupáku. Ne, ale hele, zas na druhou stranu, já bych ho hrozně rád jako v té Spartě viděl, aby odehrál 4-5 zápasů v základní sestavě, aby jsme opravdu viděli Michala Ševčíka s nějakým sebevědomím a s herní praxí, a aby ukázal, co v něm je. My se jenom dohadujeme v podstatě, jaké přesně, je. Přesně, furt, jenom to taky řešíme, ale vlastně nevíme. Nevíme. Nevíme výstup žádný. Rozumím, vím, jak to myslíte. Je čas připojit Kvásu, protože je čas pohovořit o Baníčku. Kváso. Baníček, viď? Zase venku. Venku Baníček, klasicky. Ahoj, zdar a sílu, kluci, snad i nějaké holky. Už si z nás dělají srandu, lidi. Zdravíme do Teplic pana Kučeru, který se těšil na Baníček. Tak Baníček dostane. Klasický venkovní Baníček. Košta určitě bude souhlasit, že pokud to viděl, že zápas to byl hodně podobný tomu nedávnému ve Zlíně. Což znamená, že vlastně neinkasuješ i přečkáš šance soupeře, nemáš to zcela pod kontrolou, ale individuální kvalita některých jedinců a dostřídání ti povětšinou nad soupeři z tohoto ranku stačí na to, abys to venku vydoloval za 3 body, což vlastně v Ostravě už ani neznají. Hele, ale ty jsi psal, že tam se pak jako bránilo v 9. Ne, proti 9 se bránilo. Teda proti 9, pardon. Pardubice útočili v 9 a Baník se bránil v 11, abych to uvedl na pravou míru. Já nechci být negativní, mají 3 body, ale jako sledovat Baník, o kterém slýcháváme, čteme, jak má mít svou DNA, má být rázný, má to být značka, my jsme Baník, my jsme něco, tak sledovat ho... opravdu proti takhle oslabenému soupeři zdržovat v 2 chlapech navíc, tak to bylo až jako chvíle mi nedůstojné. Přitom tam nastoupila kvalita, nebo měla nastoupit kvalita, to, že Adedinan vlastně moc míčů nepozbíral, to je fakt. To, že Rusnák, vlastně nevím, jestli to bylo úplně ideální střídání, to je taky fakt, ale jako lítalo to tam zleva zprava, samozřejmě už to je vabank, ale ten velká kaňka, i co jsem se bavil s fanoušky a s lidmi, kteří byli přímo
přímo na stadionu, tak říkají ano, 3 body, fajn, ale hodně v nich ten závěr rezonoval a zkazil jim tak trochu to nedělní odpoledne. Ty jsi psal taky, že byl šílený, myslím, že jsi dokonce napsal opravdu do slova šílený Pablo Ortiz. Zatím si stojím, protože ono na něho se hezky dívá, když má balón, ale on tam jednou dvakrát vyvezl hezký balón a rozdal ho, to je všechno fajn, dvakrát, třikrát navázal tanka, že to vypadalo opravdu, že to bude ta jistota, kterou on jako víceméně po celou sezonu je, ale když jsem si to potom rozfázoval a udělal si svůj nějaký vlastní sestřih, jak se Baník dostával do šancí, přes koho a jak se Ortiz choval, nejen v 16, ale jak nenabíral protihráče, jak pozdě reagoval, nepřepínal, jak se při standardkách prostě bránil vzduch místo protihráčů, to, že Blažek vlastně skóroval až na, já nevím, třetí pokus, byl vlastně zázrak, protože oni si o to úplně koledovali, jo, pak mi vadí prostě věci typu simulace po souboji s Davidem Buchtou, který se ho ani nedotkne, tak on se sví, udělá 20 sudů, jak Neymar v zápětí vyběhne, Buchta dostane nesmyslnou žlutou kartu a Ortiz je na špičkách a v zápětí hned pokračuje, jako by se nic nestalo, a jestli mu to chtěl vrátit po pár minutách, to jak, že ho nechtěl obejít a namířil si to přímo k němu jako kolenem napřed, tak to je úlet v situaci, kdy Radek Kováč potřebuje každý zdravý kus a vlastně mají na barážovou příčku jen 3bodový náskok. Tak takhle já si nepředstavuju pomoc od fotbalisty z Midtjyllandu, když jsem to připodobňoval k Florinu Nicovi, který víceméně Pardubice loni k té záchraně dotáhl. Ano, měl tam seky, že jo, Košta, Fantiš, zápas se Zlínem, ale to je jako řeč těla a ten herní charakter, disciplína Ortize, to jsem se fakt myslel, že se včera dívám na nějakou exhibici, kdy to toho člověka nebaví. Si to, až se někdo bude dívat na sestřích a na baníkovské šance, podívejte se, jak přes koho se dvakrát dostal Matěj Šín, jednou k hlavičce, jak on prostě brání vzduch, vůbec nenabírá, hráče nedostupuje, brání tanka ze špatné strany, tam z toho byla vlastně žlutá karta jeho první a tanková šance, kdy se z toho standardka nebezpečná. Takže on, který by měl toho Kukučku držet, mladého kolegu, tak vůbec mě nepřesvědčil. Tanko ale byl dobrý, ne? Tanko se mi líbil. To, že nedal gól, samozřejmě mě někdo omlátí o hlavu a šance na to některé měl, ale velmi aktivní v nábězích, připravil 2 nebo 3 dobré pozice i Evertonovi, i Buchtovi, takže jo, jestli takhle bude pokračovat, tak ty góly přijdou. Platný byl on a Everton největší nebezpečí, což zase vlastně není takové překvapení, mě se zdá, že se o tom bavíme. Co 14 dní, ne co týden, to by museli sbírat i body i doma, ale co 14 dní určitě. My to střídáme hezky Baník, Baníček. Já bych se chtěl dostat teď k Radoslavu Kováčovi. Michal dělal vynikající rozhovor s Martinem Svědíkem, který je na Liga na Ruby.cz, který tam byl minulej týden. Pár lidí ti naložilo, že jsi byl v autě, tak jsem jim vysvětloval, že jsi jel z jiný práce, že to takhle někdy jsme. Prodávám redakční vůz. Ne, byl to dobrý rozhovor, mně se líbilo na panu Svědíkovi, jak to v něm jako vře. Ale on tam mluvil moc hezky o Radoslavu Kováčovi, že si užil nějaký jeho seminář, kde rozebíral Radoslav Kováč. Brighton a Gironu. Že? To se mi moc líbilo, že takhle jako ty borci komunikujou, vzdělávají se. Ale Kvása napsal o Kováčovi. Nepochybně trenér z budoucnosti, ale řvaní na rozhodčí. Jděte už do píči, vy zmrdi, jak je uvedeno v zápise o utkání odporné. Mně se líbí, že tohle, když je to uvedený v zápise, takže to jakoby můžeme říct, víš? Protože to má oficiální dokument. Jo, prostě... Ty jsi jenom přečetl oficialitu. Já jsem přečetl to, co stojí prostě černý na bílém v zápise. Jděte už do píči, vy zmrdi. Já takhle nemluvím, každý ví, že takhle nemluvím, ale řekl to Radoslav Kováč a je to v zápise. A Kvása, je to, ty jsi napsal, že to je odporné. Navíc obě červené, respektive všechny 4 žluté, byly podle mě OK. Kvása neřekl ani vole v životě. Ne, to není pravda, hele, do téhle role mě nestavte, ale fakt mě to přijde jako totálně za hranou. Fakt, jako, a víte dobře, že jsme tady v minulosti kritizovali Trpišovského celou lavičku, Priského a Svědíka taky několikrát, a já mám dojem, že někdy se vzhledem k tomu, jak jako všeobecně
je Radoslav Kováč sympatický, tak se prostě bojíme jako něco proti Radoslavu Kováčovi říct. No a mně se tohle prostě nelíbilo. Já si myslím, že on si to velmi dobře uvědomuje. Ale taky, není to poprvé, kdo chodil i na Opavu a sedával, že tam je to velmi blízko a sedával třeba občas za těmi lavičkami, tak viděl, že Radoslav Kováč se toho nebojí a já si myslím, že mu to do budoucna může i ublížit v kariéře. Jo, že trenérsky se nebojím říct, je výborný a to mám i od hráčů, tréninky, analýzy, taktika, příprava, detaily, takže to všechno je fajn, práce s mladými posouvá, je tam, o tom nemůže být řeč vlastně, teď myslím, že ho těší, že třeba Vlček s Hranáčem jsou v reprezentaci, ale prostě nějak to vystupování, krom toho, že je strašně sympatický jako mimo hřiště, tak by měl upravit, pokud to chce jednou, a já věřím, že chce, prostě dotáhnout někam dál, takže nic proti němu osobně, když zavolá, rád si s ním o tom promluvím, ale tak, jak jsem skritizoval a dostal jsem za to bídu od slávistů, jak jsem skritizoval lavičku Trpišovského a další, tak když to vidím, tak prostě nebudu dělat, že to není. Jo? A tohle, jako sorry, ale jděte do píči, vy zmrdí, tak to už je za mě fakt zahrano. My se to dneska užíváme, tenhle stan. Oficiální dokument. Ale my jsme jediní, co jsme citovali oficiální dokument ze vším všude. Jako, ale. Je to pravda. A ty máš ale na Kováče trochu jiný názor, že jo? Jako jiný názor ve smyslu, jakým myslíš? Kvása tady píše, nepochybně trenér z budoucností a tak. Já si pamatuju, že na pivu si říkal, že prostě chceš víc o něj. U piva, já nakecám hodně věcí. No. Chci hodně víc samozřejmě, ale jako v Pardubice čtyřikrát po sobě prohráli. Já mám furt argumenty v ruce já. Jo. Takže Pardubice hrají o záchranu reálně a já nepopírám, že hrají v uvozovkách hezký fotbal, teda až na derby v Hradci, ale prostě nejsou tam ty výsledky, jako to je jediné, co mě zajímá. Jako jo, souhlasím s Kvásou, tady tohle, co jsme citovali, je šílený, ale já prostě si myslím, že takhle třeba řve na rozhodčí většina ligových trenérů. Slyšel jsem tohle v různých modifikacích mockrát od trenérů třeba. Ne? Když si někdo uleví, kurva do prdele, OK, to beru, ale že by vyloženě takhle jako mířil na něj, koukal na něj a tohle, tamhle ho, takhle ho poslal těmihle slovy, to jako, možná jsem fakt naivní, ale okamžitě červená a to znamená, a to nedávám Krejčího na Slovácku, byli jsme tam spolu, víš dobře, jak se choval, takže to já vůbec nedělám rozdíl mezi hráči, trenéry napříč ligou, ale jako to. To jsem právě chtěl říct tomu Krejčímu, ten by musel mít ale za to, co říká rozhodčím, každý zápas červenou, jo. Se bavíme o Ladislavu Krejčím. Jo. Prostě tomu prochází podobné věci jako neustále, co slýchám. A teď to doběhlo Radka Kováče, Radoslava. A trenérsky, jo, z budoucnosti, ale do ní já nevidím, takže moje současnost Radka s Radoslavem Kováčem je taková, že prostě čtyřikrát po sobě prohráli a hrají o záchranu a měl hezkou přednášku. Jako, já to strašně oceňuji třeba i toho Martina Svědíka, že on jako naslouchá takhle pozorně trenérovi, který oproti němu je jako nováček, je mladší o dost, a on prostě nadšeně s respektem a vezme si z toho hodně věcí, takže já vůbec nespochybnuju jeho odbornost, já jenom jsem ten pragmatický člověk jako Miroslav Pelta, mě zajímá ten výsledek v neděli nebo v sobotu. Podívám se na Pardubice, na tabulku, na výsledky a ty tam nejsou prostě, takže Radoslave zaber. Máš Radku názor na jestli do píči už je přes čáru nebo ne? Člověče, já si myslím, že si trenéři začali dávat malinko víc pozor. Myslím si, že řekněme třeba ještě před rokem, před dvouma, před třema, že to bylo jako poměrně běžný, že se trenéři tímhle způsobem vyjadřovali vůči rozhodčím, ale vzhledem k tomu, že se to začalo řešit a myslím, že i párkrát mediálně a už to jako šlo přes hranu, jo, tyhle výstupy mnoha trenérů, to není jenom Radek Kováč zdaleka. A Radoslav. Nebo Radoslav, pardon. Radoslav. Já už sleduješ to, já už to není jenom on. A tak si myslím, že ty trenéři ubrali, anebo se otočí klavíce a zařvou si to směrem klavíčce, aby to neslyšel třeba hlavní nebo čtvrtý rozhodčí. Takový čtvrtý rozhodčí je v pozici takového bonzáka, že jo? To je jako úplně super. Kváso, kauza Sigma. Vlastimil Blaťák napsal do Hanáckých novin otevřený dopis předsedovi představenstva Sigmy Olomouc Petru Konečnému v kauze Kvasnica. Vidíš, jsi v novinách.
Pan Blaťák tam cituje několik smluv, které má k dispozici a vlastně osočuje Sigmu z rozprodávání svého majetku za zhruba třetinovou cenu. Dovolím si ocitovat pana Blaťáka. Nejcennější věc, kterou Sigma v nemovitostech kdy měla, byla jejich poloha v centru města Olomouce. Tyto pozemky klub vlastnil díky tomu, že buď v roce 1992 užíval a dostal tedy do vlastnictví od státu na základě zákona, anebo byly darem rodiny Anderů. Tyto cennosti jste, pane předsedo, tedy pane Konečný, začal rozprodávat vy. V lednu 2017 byly pozemky prodány za cenu 2400 korun za metr. Wow. Za takovou cenu ale nebyly v té době k sehnání ani v příhraniční vesnici. No to věřím. Podotýkám, že se jednalo o nejlukrativnější pozemky mezi bazénem a Ladovou ulicí. Na této smlouvě je podpis váš a podpis pana Koutka, místo předsedy představenstva. Ta kauza žije dál. Kváso, jak to prožívají lidi v Olomouci a jaký máš reakce? Jestli mám dobré informace, tak Petr Konečný je aktuálně na Zanzibaru na dovolené, takže mu to možná pan Blaťák lehce znepříjemnil, tu dovču, ale už mu vzkázal na Facebooku, že se uvidí u soudu nebo něco takového. Reakce mám takové, jak jsem čekal, no, tak ono, pan Blaťák tam má ty smlouvy a všechno, je to dost třaskavý a mě to zpětně i dotýká, když jsem se před 14 dny dozvěděl, že i reportéři ČT se chystají natáčet něco na Signě, tak už asi jako tuším proč a uvidíme, co z toho bude. No, já nerad bych tady skončil u soudu jak pan Konečný. Můžu si o tom myslet cokoliv. Já jsem mu své vyjádření popsal, oni mě třikrát na mě reagovali jenom skrz klubová média, dvakrát na mě reagovali přes jiná média. Pro mě to tímhle hasné. Jo, tam mě jenom zaujalo, že pan Blaťák tam píše, že v tomhle poměrně svým třaskavým materiálu a výborně teda ozdrojovaným, tak je to jenom část věcí, který když tak může vytáhnout. A jo, tak to je, jak jsem ti říkal, kdybych ten článek, tu odpověď, kterou jsme teď už vlastně před minulý pátek publikovali na webu, psal o 3 dny později, tak to mám 3x tak delší, protože se ozývají další a další lidi, další a další fotbalisti, který mi dali výpověď. Povědi svědectví v dalších kauzách a nehezkém jednání o tom, jak když nechtěli prodloužit smlouvu, tak jak se museli převlíkat do tréninkových věcí v kamrlíku u klizečky, protože byli vyvedeni prostě z šatny a tak dál, takže takových střípků já mám hodně, pan Blaťák zas má takhle nabito asi na jiný zdroje. Jako Signě se tváří, že je všechno pořád v klídečku, tak jim můžeme a nemusíme věřit. No. No člověče, jako pro ty borce to samozřejmě oni to vnímají, jako v tom se hraje blbě, jako v tom se hraje hodně blbě. To je jako všechna čest. No. Někteří kluci tvrdí prostě, že jim je to jedno, že ty jsou rádi, že tady mají prostě smlouvy a pak jsou takový, co to asi řeší trošku víc, protože je zajímá i to, pro koho pracuješ, jak pracuješ, co bude třeba jako déle, ale nezobecňoval bych to, že to až takhle dopadá. Co je možná jakoby líto, nepomáhá to asi trenéru Jiřímu Saňákovi, který se objevil možná ve špatnou dobu na špatném místě. Na druhou stranu, tak zase jsem zaznamenal spoustu názorů, ať už když si vypomůžu naším hokejovým podcastem Zima, kde Radek Duda se s Zbyňkem Irglem připodobňovali odchod Václava Varadi, skritizovali Marka Zadínu, že neodešel s ním, tak Jiří se nějak taky mohl odejít s ním. Jo, on samozřejmě tvrdí, a je to pravda, že Václav Fílek mu řekl, hele, běž do toho, já jsem s tím úplně v pohodě, ale jsou dva typy takových trenerských štábů. No. Jeden jde jako kamkoliv spolu, druhý se tak nějak rozdělí, on jako se netajil tím, že chce tu svoji kariéru prvoligovou už někde načít, tak se mu to tady otevřelo, otázku je, jak dlouho to bude, je repre pauza, tím jako nic nepřivolávám, ale slyšel jsem, že už jako nějaké kontakty i s jinými adepty, minimálně co se týče nějakých domluvy ohledně schůzek, probíhají. Já si myslím, Kváso, a třeba mě věc omilu, jo, ale já si myslím, že třeba těch kluků, který se narodili v Olomouci nebo jsou odchovanci toho klubu, tak těch si myslím, že se ta kauza musí poměrně jako dotýkat dost, jako jo, že to řeší v kabině, že si o tom čtou, že já nevím, že třeba sledujou podcasty a podle mě to jako musí řešit, protože přeci jenom je to jejich klub, mají tam srdce, vyrostli tam a když se vlastně ten klub
jako prezentuje tímhle způsobem, tak si myslím, jako, že jim to asi není úplně jedno, nebo když jako se vžiju do té jako pozice hráče, odchovance, tak mě by to určitě jedno nebylo. Je to trefné, teď to asi řekl za mě, já jsem to měl říct především, že se mě ozývají ti přesně, kteří tam vyrostli, kteří teď kopou ligu první, druhou, někde jinde, ale že nechci nikoho urazit, ale že třeba Lukáše Vraštila, který je tady roka půl a vlastně může být rád, že mu Ladislav Minář dal smlouvu, protože po konci ve Zlíně sám přiznal, že jinou nabídku nemá, si dovedu představit, že to třeba nezajímá. Radim Brajtě je tady taky spokojený čtvrtým rokem, má smlouvu ještě na další 2,5 roku nebo kolik, takže byť jako nosí pásku, tak si myslím, že mu to tak jako úplně nevadí jako těm některým klukům, který jednak to zažili, to je jasný, a jednak ti, kteří v tom vyrostli a chtěli by se třeba vrátit. Nebo chtěli se vrátit a nevyšlo to z různých důvodů, nechci jmenovat a tím neubližuju, někdy ještě hrajou, tak aby se po nich nikdo nesvezl, někteří mi slíbili, že mě řeknou víc po kariéře, která se blíží ke konci a je pravda, Radku, že jsou z toho smutní. Já bych ještě k těm trenérům, k vás možná, jestli budeš souhlasit, mně přijde divný, vlastně říkal vám to i Martin Svědík v tom rozhovoru, že ten Jirka se nějak tam zůstal proto, že mu to Václav Vílek schválil. Jako, proč by se ho měl ptát pro Boha? Jako, jo. To prostě musí být dospělej chlap, který si rozhodne sám za sebe, ale já tady, mě to nabídli, tady budu a nepotřebuji se ptát odvolaného trenéra, ať je to kamarád nebo není. Jako, hele, dovolíš mi to, nebo jako, schvaluješ mi to, prostě proč? Jako, to si musím rozhodnout já, to je úplně jedno, jestli s tím Vílek souhlasí nebo nesouhlasí. Tak já schápu jako určitou míru loyalty, to tam prostě musí být, oni jsou spolu strašně dlouho, nebo že jsou ve dvojici strašně dlouho a když dojde k takovéhle situaci, tak si myslím, že je poměrně jako pochopitelný, že to s ním nějakým způsobem. Ale řekl by mu Jílek, hele, pojď se mnou pryč, jako budeš bez práce, jako neřek, samozřejmě, že neřek, jako jo. Kváso, my tady za chvíli budeme mít Matěje Šína, chceš mu něco zkázat? Chce to góly, Matěj, hraješ dobře, ale chce to góly. Pardubicích ten Ortiz tě moc nebránil, mohl zdat 2, tak chce to čísla. Nemáš je ty ani Filip Kubala, ale jo, já jsem rád, že hraje, že má dvojnásobnou minutáž oproti minulé sezóně, že je zdravý a ono to půjde. Tak my na něj zatlačíme ohledně těch čísel. Ohledně čísel, ohledně smlouvy, čau. Čau, díky moc, Kváso, měj se, čau, čau. Čau. Ze srazu Lvíčat je čas připojit Matěje Šína. Matěj, ahoj, díky moc, že jsi udělal čas. Vítej v Lize na ruby. Ahoj, děkuji za pozvání. Super, my máme vzkaz od Michala Kvasnici. Prej máš přidat víc gólů, víc asistencí, víc čísel, čověče. Tak to rovnou předávám. Jo, to by bylo potřeba, no. A jak jsi spokojený v téhle sezóně se svým vytížením? Je to dvojnásobná minutáž oproti minulý? Jo, tak je to super, je tam vidět určitě posun od té minulé sezony a jsem jako opravdu rád a vážím si jako každé šance, kterou jako dostanu. Vysvětli mi prosím tě ten rozdíl mezi Baníkem a Baníčkem. My si tady děláme srandu, že vždycky, když hrajete doma, tak je to Baník, protože doma je to velký špatný. A vždycky, když hrajete venku, tak je to Baníček, protože vyhrajete. Jak se tam střídají tyhle dvě fáze? No tak, je to... Vůbec jako bych to neviděl jako ten rozdíly, protože snažíme se vyhrát každý zápas a zatím to jenom nevychází doma. Jako, ty zápasy jsme dominantnější, ale bohužel nepřidáváme ty góly, tak nevyhráváme. No. Čím to je, že to doma nejde? Je tam už nějaký třeba psychický tlak? Protože to je fakt jako, já jsem koukal, to byl konec září, nějak, když jste vyhráli doma. To si nemyslím. Jako psychická stránka na to asi nemá žádný extra vliv, si myslím. Že to prostě čistě jen nám to nepadá a myslím si, že jen to časem přijde, že to ani kluci to v hlavě nemají určitě a ani jako trenér, takže si myslím, že to je jen otázka času, když se to prolomí. A ty jsi měl v Pardubicích taky jako docela dobrý 2 tutovky. Proč to nevyšlo? No tak hlavičkář úplně nejsem, tak jsem to snažil se nějak usměrnit, nevyšlo mi to a u druhé vlastně jsem tam, to byla vlastně rychlovka, leváčko mi to Jury nahral, tak jsem to jen rychle zkoušel trefit po bráně. Kyňa to chytil, takže to byla škoda, no, jenom. Jak se ti hrálo na kukučku, jste kámoši, ne? Jo, jo, známe se od mala, takže známe, jak hrajeme, oba dva víme, co od sebe čekat, takže bylo to jak pozitivní, tak i negativní, vliv to na mě mělo, s tím, že jsem věděl, jak na Kukyho presovat a on zase věděl, jak mě má ubránit, no. Jo, to jsou šachy, to je super. Ty hraješ na 10, jak seš tam spokojený na tomhle postu? Hodně,
hodně. Myslím, že tam mi to asi nejvíce sedí, že v přípravě jsem hrál i osmičku, někdy i dokonce šestku, ale na té desítce mi to asi sedí mnohem, asi nejvíc. No ale v 21 máš jako teda velkou konkurenci, tam máš Karabce, Slončíka, Ševčíka, Vyšinskýho. Ano, ano, to máte pravdu. Konkurence na tenhle pozici tady je obrovská, ale já se jdu o to místo poprát a uvidím, co z toho zajde. Zajímalo by mě, jaké je Pavel Hapal v kabině, jak bys ho popsal, jaký je to coach? Představ ho někomu jako mě, kdo tam s váma nesedí každý týden. Dokáže namotivovat hodně v tomhle. Hodně rozebíráme i zápasy, jako i individuálně se o tom bavíme, o nějaké taktice takhle, plus do toho pomáhají asistenti s různými individuálními videí a snažíme se jako vždycky jako soustředit se hodně sami jako na sebe, s tím, že jako chceme jako dominovat tady v tomhle a hodně pracovat a hodně to do nás jako chce narvat tady tyhle informace. To je zajímavý. Řekni mi, já vnímám Baník jako opravdu top, já se nebojím říct jako velkoklub v domácí soutěži. S tím přichází samozřejmě tlak fanoušků na kouče, se to samozřejmě někdy snese jako nejvíc. Jak on si s tím dovede poradit? Tak jako nepřenáší to vůbec na nás. Snaží se s ním jako vypořádat sám, což za mě jako by to takhle jako asi mělo být. Že za trenérem jako stojíme, protože vždycky se to je o těch hráčích na hřišti, kteří jako rozhodují o tom výsledku a pak ta vina se valí na toho trenéra, ale většinou to jako jde i samozřejmě za námi tady tohle. Takže si myslím, že to jako snáší dobře, si myslím. A jak snášíš ty třeba takový ty momenty, které byly v tom posledním domácím zápase, kdy si to s váma přišli vyříkat vlastně borci z tribun, to byl takový hodně intenzivní moment, vy jste byli vlevo na tom hřišti, fanoušci byli vpravo, mezi váma byla taková ta 30-metrová mezera, oni vám teda pěkně od plic říkali, co si o tom myslí, jak to prožíváš vlastně jako nejmladší člen kádru tyhle věci? Já jako tady tyhle věci snažím jako absolutně nevnímat, vypouštím to, protože vím, že to je hodně v emocích a jak ze strany fanoušků a jak ze strany nás, takže tady tomu dávám jako velký odstup. Řekni mi, Matěj, co by si chtěl s Baníkem dokázat? Kde se vidíš za pár měsíců, pár let, jakoby s klubem? Co by si chtěl v Baníku zažít? Evropské poháry, určitě. Chtěl bychom se probojovat o ty první příčky a dostat Baník zpátky do Evropy. S tímhle manšaftem jste takhle nastavený, že teďka to dokážete? Ano. Máme na to manžet, podle mě, i kvalitu se tam dostat. Super. Ty jsi Michalu Kvasnicovi jednou řekl, že chceš hrát jednu z top 5 evropských soutěží, pořád to platí? Ano, furt ten cíl tam mám. A co smlouva nová s Baníkem? Tahle ti končí v příštím červnu. No právě, řekl jste to pěkně, že končí až příští červen, takže jako času je na to dost a nikam neutíkám. Vy máte na čtvrtý místo jenom 2 body, což vlastně je jako velmi dobrý. Slovácku se dost jako nedaří v poslední době. Jaká panuje v klubu spokojenost nebo nespokojenost nebo mírný rozpaky anebo úplný nadšení s touhle sezónou? Popiš mi to. No, vidíme právě, že Slovácku se teď poslední dobu jako nedařilo, tak nás právě o to i dost mezi tam ty zápasy, které jsme nezvládli, protože jsme věděli, že se přes to Slovácku můžeme jako pěkně dostat, takže když se nám ty zápasy nepodaří, tak je to těžší, ale víme, že přesně nám chybí 2 body a zápasuje ještě hodně do konce sezony a pak se to vlastně s nima i rozdáme snad teda i potom v té nastavbové části, takže ta šance je veliká se tam dostat. Matěj, ahoj, Radek Špriňár. Chtěl bych se zeptat, my tady, no můžeš mě tykat, jak jsme se tady domlouvali před pořadem. My tady soutěžíme s Fortunou a s hlavním bookmakerem Fortuny Romanem Kovaříkem a trošku jako prohráváme redakčně, jo? Zatím jsme na tom bídně. A tak se chci zeptat, kdy Baník vyhraje doma, aby jsme si tomu na to mohli vsadit. Tak zkuste teď proti Teplicím. Jo, příští zápas máte doma Teplice, jo? Jo.
Nebo jsem tutovku nějakou. No, tak, tak to je jasný, no. Doufám, že tam dají velký kurz a že se vrátíme do hry. No ještě se chci zeptat, ještě druhá věc, jak takhle mladý kluk, protože samozřejmě my se tady bavíme Baník a Baníček a tak to jako rozebíráme víceméně každý týden. Předpokládám, že i v Ostravě prostě to je obrovský téma, fotbal, jako bylo vždycky. Tak jak se ty jako mladý kluk vypořádává s kritikou klubu nebo třeba jednotlivých hráčů, jde si to vůbec nepřipustit tělu v Ostravě? Jo, jako mi to jde celkem. Jo. Tady tohle naprosto, jako já to vypouštím, tady tohle, tady ty, říkám to vnější vlivy, vypouštím to úplně. Hele, a čteš třeba, já nevím, to mě vždycky hrozně zajímá, jestli čteš noviny nebo novinu, že asi ne teda. Noviny, ale ne. Noviny čtu, hej. Fakt? Ne, fakt? Existují. Mladou frontu. Super, tak děkujeme. Super. Odpojte ho. Ne, to děláš dobře, ale ty seš jako bezvadně teda mentálně nastavený, to se mi strašně líbí. Děkuju. Jako sport samozřejmě odebírají rodiče i děda, takže ti to sledují, tak mi něco třeba řeknou, ale v rámci zachování nějaké svojí jako mentality, tak to jako nechci číst. Jasně. A jak to máš třeba se sociálníma sítěma? Mám, jako jsem na ně hodně aktivní. A jestli myslíte ohledně komentářů, jestli čtu nebo něco takového, tak to vůbec. To vůbec. Ale máš to bezvadný. Popiš mi teďka atmosféru s selvíčatama, jaký to tam je? No pecka, jako jsem za to rád, že tu jsem a jako teď nás čeká vlastně jeden důležitý zápas kvalifikace s Islandem i vlastně připravený zápas proti Severnímu Irsku. Tak jako doufám, že jeden teda, aspoň proti tomu Islandu vyhrajeme, nejlépe oba, proto si jako jdeme. A myslím, že i ten celkový tým je jako správně nastavený, že ta šance se porvat o to euro tam furt je. Kdo bys mi řekl, že je lídr toho týmu? Sejky, Václav Sejk. Fakt? Takhle je nastavený, že vás jako strhne v ostatní? Jo. Tak on je kapitán. Jo. Super, popiš mi ho v kabině. Mně se líbí, jak on hraje, mně se líbí ten jeho jako projev herní. Je to opravdu lídr za mě teda. Že dokáže namotivovat ty kluky a kluci ho berou. To je super. A je to takový ten mluvnej lídr, anebo spíš jako mluví za něj ty výkony? Já myslím, že oboje. Že i výkony, i dokáže v té kabině jako fakt říct to, co je potřeba. Bude za dva roky lídrem Lvíčat Matěj Šín? Máš to v sobě? Já si myslím, že jo. Že v Baníku odmala jsem byl kapitánem a ty vůdcovské schopnosti tam jsou. To je dobrý. Řekni mi, zkus mi nějakou teďka cvičně nějakou promluvu v kabině. Za rok od teď Matěj Šín mě má probudit v poločase. Jsem chcíplej, nehraje mi to, tahám nohy, je to blbý. Potřebuju nějakou motivaci od lídra Matěje Šína. Pojď do mě. Můžeš být i zprostej. Jasně. Hele, my jsme tady před chvílí citovali ten zápis, jako kde byl bohužel Radoslav Kováč, co řekl těm sudím, takže dneska je to tady, stavidla jsou jako spuštěný. Takže pojď do mě, jsem chcíplej v šatně, prohráváme, seřvi mě. Dobře, takže. Hoši, kurva, co to bylo? Takže řekl bych jim spíše tady v tomhle smyslu, že bych je namotivoval, ukázal bych jim, za co bojují, proč to dělají a že mají tu dostatečnou kvalitu na to, aby ten zápas vládli a že důležité je bez toho strachu za mě teda. Že vnímám tady, že ta česká natura je taková hodně jako, že nemá tak velké sebevědomí, jak by potřebovala. Že jsme dobří hráči, ale někdy to musí být to sebevědomí. Proto bych to do těch kluků chtěl dostat. Hele, hoši, kurva, co to bylo? To bylo super, pak to šlo trochu dolů, ale no, jako seš na dobrý cestě. První bych byl takový jakože sprostý a vám by to bude přesunul do té jako motivační roviny v tom jakože, ať si uvědomí, jako co v nich je. Super. Můžu, Michal Koštuřík, Matěj, zeptám se, mně se strašně líbí, že máte tu mladou zálohu. Střední záložníci jste všichni mladí, vlastně ty, Tomáš Hrigo a Jirka Boula. Kdo z vás vlastně je
ten lídr, jako který už si dneska dovolí i v tom Ačku Baníku něco říct v kabině. Seš to ty, nebo jste všichni podobní, jako, nebo jeden z vás je třeba tiší, který ještě jako si nedovolí nic říct? No tak jako spíše tam jako hodně mluví jako starší hráči, jako Míša Fridrich, kapitán David Liška, ti tam vlastně mají hlavní slovo, ale Bouly se že hodně projevuje a řešíme hodně jako potom tu taktiku a i trenér jako na nás dá, když jako ví, že jak se třeba cítíme my na tom hřišti, takže to bere v potaz hodně. Hmm. Když se tam ti tři mladí uprostřed, jste i jako si hodně blízci, jako co se týče, že hodně spolu komunikujete, stýkáte se i mimo, jo? Jo. Ještě poslední dotaz na Lvíčata, docela zajímavé a hezky si mi popsal Pavla Hapala, zkus mi takhle popsat kouče Suchopárka. No, s Pavlem Suchopárkem nemám tady zkušenosti ještě, jsem tu vlastně poprvé nebo vlastně podruhé se dá říct takhle, ale zatím na něj jako mám z něho výborný dojem, s tím, že hodně respektuju z toho, co dokázal všechno a vnímám to, že dokážu tu taktiku jako užít na ten tým, který teď máme a dává taky jako hodně pozor na ty detaily, si myslím, což je jako velice důležité v tenhle moment v tom fotbale. Matěj, my bychom ti chtěli na závěr poděkovat za tvůj čas a za tvoji energii, která nás moc bavila. Přejeme ti všechno nejlepší, ať už v Baníku, v Baníčku, ve Lvíčatech. Drž se, poslouchej pana Suchopárka, poslouchej pana Hapala a doufám, že se ještě někdy uvidíme a drž se. Super, děkuji moc za pozvání. My děkujeme, měj se fajn, čau. Ahoj Matěj. Díky, děkujeme. To byl Matěj Šín, byl bezvadnej. Výborný, hrozně mě to bavilo. Já mu to věřím všechno. Přesně. Hele, děkuji, přirozený lídr, sebevědomý, takový má být mladý fotbalista. Moc se mi to líbilo. Díky moc, že jste nás doposlouchali až sem. Děkujeme za pozornost. Znova doporučuji web Liga na ruby.cz, kam to kluci budou sypat. V bonusové části pro předplatitele probereme Tomáše Chorýho, velmi se na to těším. Probereme neprodej zbrojovky, co je s Vyškovem, probereme jednoho stopera, co půjde do útoku a probereme podle Košty šílený penalty. Tak moc krát děkujeme, když tak naschledanou a jdeme rovnou na to.